vstup si žádá. Nic, které přichází, jen to pár lístků rozhází. Světla hasnou, ústně vymizí, svět se stenčil, jen do dvou vizí. Za tátem víc než hrál, za kulisí kam zašeptal. Mě nikdo provází, když poslední vás odchází. Konce končí, snad se sejdem, někde jinde, městě jiné. Nezbývá už co říct, odjíždím další noci vstříc. Vidíš ho, Davne? To ptáka? Ten je vysoko. Chtěl bys mít křídla? Takhle jsem ještě nikdy neviděl, jak je vysoko. Asi v hajzlu. No co? Jsem rád sám. Hajzlové, praskli nás. Která svině nás mohla položit? To je teď jedno. Jdou po nás, pojď. No, nazdar. Co je? Nevím. Bouračka. Jdi zjistit, co se děje.
Prosím vás, nevíte, co se tady děje? Ale kontrola, někdo zdrhnul z lapáku. Jedu tady už po třetí. Ještě, že vozím Štěrka, ne Polárkovi dorty. Není toho moc. V tom fofru jsem byl rád, že jsme dokázali zbalit aspoň tohle. Jen klid. Člověk nemůže mít 100% štěstí. Myslíš, že je mrtvej? Nevím. Dobrý večer, vážení diváci. Věnujte prosím pozornost mimořádné pátrací relaci Federální kriminální ústředny. Z pracoviště nápravně výchovného ústavu uprchli včera ve večerních hodinách dva vězni. Josef Daman, narozený 19. února 1930, a Marian Kejchal, narozený 12. prosince 1952. Po obou jmenovaných bylo vyhlášeno celostátní pátrání. 50letý Josef Daman má střední, 176 cm vysokou postavu, prošedivělé vlasy a modré oči. Zvláštní znamení nemá žádné. Je znám pod přezdívkou Down. Před útěkem měl na sobě pracovní oděv, montérky a na nohou pracovní šněrovací boty. 27letý Marian Kejchal, přezdívkou Sněhurka, má štíhlou, 175 cm vysokou postavu, hnědé vlasy a hnědé oči. I on byl oblečen do modrého pracovního oděvu, ale není vyloučeno, že si se společníkem už opatřili civilní oblečení. Pozor, oba prchající vězni jsou ozbrojeni. Jakékoliv informace o uprchlých, několikrát soudně trestaných vězních, Josefu Damanovi a Marianu Kejchalovi, můžete sdělit kterémukoliv oddělení Sboru národní bezpečnosti. Jednou taky někoho hledali. Jezdil s námi ještě Tonda. Pamatuješ Tondu? Ten s těma dlouhýma vlasama? No, ten. Zastavili nás někde u tábora, to bylo. Byla noc. Myslím, že jí pršelo. A tak nikdo neměl náladu. Ani oni, ani my. Prý občanky. A jak se tak hrabou? Tondovi v těch lejstrech a nemůžou najít razítko. Jeden z nich povídá. A děláte? A on se vyklonil od toho svýho volantu, ty hároše mu padly na tu mokrou čepici a povídá. Nic, co bych dělal? Já už mám všechno hotový. No, my se tenkrát taky smáli, jenom do té chvíle, než nás nechali složit a naložit celý náklad. Já myslel tenkrát, Pavel, že Tondu zabije. Ale nic, teď jde o velký věci. Děvče z malého města, který ví všecko o velký muzice. Renato, neschoď mě. Zkoušej. Tak schválně. Kdo hraje bubny u Stoproku? Štěpánek. Štěpánek, hm? A kytaru u Kosmosu? Bejval tam Šustr. Šustr. A basu? Mach. Mach! Mám u tebe pivo, není skvělá? Máš, je báječná. Ty bys, člověče, ty bys měla sedět někde v Akademii nauk, ty jsi naučnej chodící, naučnej slovník Big Beatu. Hele, co je novýho u vás? Co je novýho, já nevím. Novej byt, jo? Jo, máme novýho kytaristu. Takový lízátko. No, moc se to tady teda nezměnilo. Všechno v pohodě, nebo ty
Ty máš trému, vy? No. Víš, já vůbec nevím, jako, co si mám o tom Pavlovi myslet. Ještě mi vůbec nic neřek. Jako, co bude dále, tak. Můžu jednu. A ty vykouříš, viď? Hele, podívej se na mě. Jsem na plakátech, mám články v novinách, desky, fotky. Ale pro něj jsem stroj, který běží. Až přestane běžet, tak se vymění. Nikdy mi neřekl, to se vám povedlo. A všimně si, pořád si vykáme. Je dost divnej, no. Myslím, že jsem mu to měl říct už dřív. Já vždycky, jak se sejde víc lidí pohromadě, tak mám pocit, že prostě vůbec neumím hrát. Mě strkne ruka, víš. Tak se na ně nedívej. Podívej se. Přijdeš na jeviště, koukneš se nahoru. Lidi si myslí, že je vidíš, ty je nevidíš. A nebo si vyber jednoho a ten ti nebude vadit. No jo, ale co ten Pavel? Pavel? Ten, když někoho veme, tak mu věří. Ten neveme někoho, o kom nemá jistotu. Klepej to klidně na zem, tady se stejně neuklízí. A pamatuj si, že pro tohleto publikum musí všechno z jeviště do hlediště, anebo obráceně. Protože na nás Grimplen nechodí. A klid. Já si při zkoušce sednu do hlediště. Bude tam určitě sám. To snad není tak důležitý, ne? Řekl jsem žádný střílení, Sněhurko. Ne, budu se s nima hubičkovat. Kdy přijedou? Ráno. Autem? Ne. To vás se má zajít z vrtulníku? Ne, vozej autobusem. Jak je to daleko? Asi 15 kilometrů. To musí být pěkná facha jezdit 15 kiláků, co? Ty to musí pěkně žrát. Dej mi svý papíry. Jsou v náprsní kapse. Ty bydlíš v Liběchovicích. Hezký město. A máš dvě dcery, co? Nechceš, aby se těm doma stalo něco zlýho? Daune! Daune! Jsem řekl, že ne. Pojď. A ty žádný pitomosti. Rozumíš? Ty na tu svou důvěřivost zajdeš, Daune? Bude mlčet. Co mu zbývá? Strach a 15 kilometrů. Do rána jsme Bůh ví kde. Mlčet, jo? Jako ty kurvy v lapáku, viď? Nevyplácí se dělat stejnou chybu moc rychle po sobě? Nemám to rád. Sněhurko!
se mi nelíbí. To není zesilovač, teď je to nějaký dělaniko. No aha. Ty si myslíš, že mám na tohleto prachy? Jde to vůbec připnout do pultu? To víš, že jo. Dokonce to i hraje. Pavle, tam lá nejde udělat. Za co tě platím? Za mlhu, tak se starej. Ten hraje, ten svítí, ty děláš mlhu. Jeden, pánové. Jen se něco šustne, už se hrne síkorka. Jen aby něco nezmeškala. Jednou se spleteš. Oh. Víš, co je divný? Že vedou blondýny. Věci nestály korunu, co tady v tom trajdáte? Já v tom netrajdám. To je moc důležitý. Koncert nebude. Cože? Koncert nebude. Nebude. Ty seš jak, ale... Jak to víte, že nebude? No já jenom, že životová teďka šéf schůzi. A vy mě to jako máte vyřídit? To ne, to ne. Ale jenom si myslím, že dobrý to vědět, ne? No tak, to jste hodnej. A můžete pro mě ještě něco udělat? Samozřejmě, já velmi rád. My budeme ještě chvilku hrát. A vy budete poslouchat, co je novýho o tom koncertu. Ano, ano, samozřejmě. Jo? Ano, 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 ano. Jedem. Petro! Zvláštní případ, řek a šel, rukou má, jako by vzlétnout chtěl. Tu to vše hovat. Letí hůl, neunes, lásku jako kdyby vyhořel les. Tuto přehova pán, papán, papán, o všechno, co mám. A připadá mi, koupil dobře. Asi, mám jiné šachy, divné vlasy, a sama jsem svůj protiklad. Otočím i vodopád, když budu chtít, když budu hrát, nás. Jsme v hajzlu, Downe. Teď na nás pošlou čokly. Já se strašně bojím psů. Jsou to kurvy. Kurvy cvičený na lidi. Co pak my jsme lidi? Neviděl nás. Za hodinu bude tma. Pak můžou nacvičovat akorát na letecký den. Neplpni!
Dáme si ještě lavinku. A jo. Ten nový kluk od vás s ní chodí? To jsem zatím viděl chodit akorát s kytarou. Copak? Máš zájem? Já pro něj skočím. Nenamáhej se. Kdybych chtěla, dojdu si pro něj sama. Ty jsi pořád stejná. Pane, někdy se mi zdá, že jsem úplně jiná. Asi to bude tím, že stárnu. Pane, to jen mi kluci stárne. Za pár let skončíme u dechovky. Chceš mi náhodou navrhnout, aby s váma zase jezdila jako kostymérka? Víš, že se tuhle blbost jednou vymyslel, aby mě dostal do postele. A co? Dostal? Přeji ti do toho, co mi dva pamatuje. Já si nic nepamatuju. Trenovej, ten tě fakticky zajímá. Zajímá? Ne? Zajímavý to on je, to jo. Jenže je pěkně trhlej do muziky, víš? Takže s ním není žádná sranda. A ty si myslíš, že s tebou je? Hele, už ti jde. Máš možnost. Díky. Ahoj. No ahoj. Ahoj, no. Co chceš? Říkali, že budeš slavnej. Tak jsem chtěla... Počkej. Co jsi chtěla? Podívat se, no. Tak se podívej. Víme tedy, že uprchlíci získali civilní obleky. Od vraždy v Marinkoce uplynulo 6 hodin. Předpokládáme, že se zdržují v tomto prostoru, někde tady, v blízkosti města, kterému se budou chtít pravděpodobně vyhnout. Ale pro všechny případy rušíme pátrací skupiny v prostoru AB a vysíláme je jihovýchodně. S okamžitou platností se zesílí hlídky na železniční trati až do prostoru C. Silniční komunikace budou blokovány v součinnosti s armádou v celém okolí města, včetně polních cest. Svazar Moskva letiště je zajištěno našimi příslušníky a lidovou milicí. Děkuju, pořádku. Já vím, že patříte k těm muzikantům, ale pořádek musí být. Ukažte papíry. Já mám svý papíry v šatně, vážně. No tak skočte pro někoho z kapely. Jinak kdo bude tady, prosím vás? Kdo bude tady? Hlídáme. Pane Vaníček, prosím vás. Tebe znám, tak pojď, ať vás nevidím, běžte. Ne, počkej. Já jsem manažer. Ano, já jsem vlastně u nás, jste hezky. No. Vychrňat se s babou v čistým pelechu. Tamhle koupí. Eva. My padnem.
Počkej. A není to krásný biják, tyhle okna. Je tamhle ta kočka. Popojedem. Ten pitomec sedí, cpe se a ona okolo něj lítá. Daune, dovedeš si představit, jak bychom tam vlítli? Sežrali mu večeři a potom... Vedej se, konec bijáku. Kurva těch bejváků. 6 let jsem žádnej neviděl a teď by si mohl člověk vybrat. Jdeme do města. Čím neprojdem? Je jich jak kobylek. A než stačíš líznout auták, tak ti rajtujou po krku. Slyšíš? Co? Poslouchej. Máme kliku, kámo. Tady někde blízko je veselo. To je náprd platný. Do lesa musíme, v lese se musíme schovat. Drž houbou mezi lidi musíme. Tam střílet nebudou, ale do lesa na tebe přitáhnou i těla. Přijeli jsem zdaleka a spousta jich má stupenky. No, my jsme připraveni. Jenom se musíte dohodnout. To právě dělám. Dobře, já to ohlásím, že koncert nebude. Co se stalo? Byli jsme upozorněni, že v okolí města probíhá pátrací akce po 2 zločincích a že je nežádoucí větší koncentrace osob. Co je? To je pěkný průšvih. Takhle je to vždycky. Pak se divíte, že jsem tak nerad pouštím tyhle blázny. Na co čekáte, mládenci? Tak jedem. No. Chtěl jsi zdrhnout, co? Vždyť jsi chtěl mezi lidi. Tak tady to máš, seš mezi lidma. Tohle je klec, ty cloku. Musíme ven. Tohle nejsou ulice ve městě. Vypadnout musíme, rozumíš? Slyšíš? Mají nás! Všechno se podělalo! Jou! Budeš poslouchat, Mukle.
Myješ furt jako baba. Tak co teď? Sedneme si někam do řady. Klidu. Potřebujeme čas. K čemu? K tomu, aby nás vyhmátli ještě za tepla, jo? Drž už konečně hubu. Nebo můžeme jít každý zvlášť, sněhurko. Ale jedno si pamatuj. Jestli sáhneš po stříkačce, tak to do tebe našiju. Máme pořád šanci, dokud nepadne první výstřel. Koukni se kolem sebe. Můžou být všude. Tamhle, tamhle, tamhle. Nebo tady. Tak co je s tebou? Neladí. To nevadí, to je naladěný z fabriky, tak pojď. Dneska budem dobrý, to cítím. V tomhle já se málo kdy pletu. Tak pojď, už na tebe čekaj.
Abyste věděli, jak se jmenují tyhle krásní kluci, kromě toho, že se říkají Bumerang. Kytara Roman Hora! Solová kytara Ríša Kibic! Nejkrásnější nástroj, lidský hlas, Petra Janů! Počkej, protože budu zpívat potichu a pomalu. A sednout. Světlama. To v téhle parádě patří. Říkám ti, že ten hajzl s tím světlem po nás jede, Daune. Jsme v pasti, sám si to říkal. Jen ty patříš ke mně.
a mě po obloze chce Burané. Jak jste je mohli pustit? Vmísili se do davu. Zkuste zjistit, kde teď jsou. A za žádných okolností nesmíte připustit, aby použili zbraně. Ano, k zásahu může dojít jedině v případě krajního ohrožení lidí. 2000 lidí a mezi nimi hledej. Co čekáš? Vypadni! Jedem! Páni, to je blbec. Kam jdeš? Přišel jsi mě utěšovat, nebo chceš autogram? A
máš fotku? Fotku nemám. Pořádnou kytaru nemám, aparaturu nemám, nic. A proč nemáš? Pro boha, víš, kolik to stojí peněz? Fotky. Ta aparatura. Jak to, že oni to mají? Jak to? Vydělávají, hrajou, kupujou. Vydělávají, hrajou, kupujou, no, podá dokola. To já mám fotku. No, to je bezvadný. A co má být? Já ti podepíšu. Na památku. Potom to snad není možný. Tak já prošvinu koncert a ty mi podepíšeš fotku, jo? Jseš nejlepší. Jseš pořád taková... taková... praštěná? No. Pořád. Kriste, hrát neumí a ještě překáží. Co zblbnul, prosím tě? Pustíš ruce dolů a stojíš tam jak trdlo. A kdyby stejně poznali, že vůbec nehraju. A kdo? Těch pár lidí, co má desky? Tak důležitý ten tvůj pár zase není. Většině lidí stačí, když s tou kytarou něco děláš. Já si myslím, že to bylo od Romana serióznější, než něco předstírat. To snad není pravda. Udělám maléry a dům a ještě si sem táhá holky. Petro, prosím tě, neblbni. A kdo blbne? Co si to dovoluješ vůbec? Na koho přišli ty lidi? Na tebe nebo na nás? O takový nuly, jako seš, ty si koncert kazit nenecháme. A ty vypadni. Rádo mě zrádne. Každou botu jinou mám, domů kvůli pověrám se nevrát. Tak poslouchej. Udělal jsem maler, jo? Ale to neznamená, že si musím nechat všechno líbit. A ještě k tomu od tebe. Ale bez téhle kapely nejseš nic, chlapečku. Slovo Pavlovi a letíš. Tak dobře, letím. Ale hned. A s tím koncertem si můžeš líst na záda. Došlo k velice vážné události a koncert nemůže dále pokračovat. Žádáme vás, abyste pokud možno co nejrychleji opustili amfiteát. Prosím, vykliďte prostor.
Pomozte nám zachránit vaše kamarády. Uposlechněte našich pokynů. Odcházejte pouze horní bránou. Pouze horní bránou. Nezdržujte se v prostoru amfiteátru a vykryjte co nejdříve celý prostor. Uposlechněte našich pokynů. Proč nejdete dovnitř? To si troufáte akorát na nás. Puste mě! Proč nejdete dovnitř? Proč nejdete dovnitř? Jsou všude. Postav se. Postav se! Argofu se postav! Přestaň ho rozmazlovat. Podívejte se, co se s ním udělali! Co od nás chcete? Jak to tak vidím, budete nám muset krejt záda. Slyšíte? Musíte přece něco udělat! Tak mi to řekněte! Co s nima bude? Za současné situace musíme vyčkat. Domníváme se, že ti dva se budou klást podmínky. A vy? Přistoupíme na ně. Není jiné východisko. Je tohle vůbec možný? To budete jenom tak čekat. Zachovejte klid a rozejděte se. Potřebujeme čas. Musíte nám důvěřovat. Vy se bojíte. Bojím. Ale o ně. Já vím, že je to bláznoství. Ale člověk přece musí něco dělat, když jde druhýmu o život. Do téhle díry mě víckrát nikdo nedostane. A co na mě tak koukáte? Slyšeli jste ho, ne? Tak nevím, jestli seš grázl nebo jenom blbej. Jménem zákona vzdejte se. Jste obklíčeni. Žádáme vás, abyste vyšli po jednom. Máme rukojmí. Vy poslouchejte nás. Přistavíte nám auto s majáčkem a uvolníte nám průjezd až k letišti. Budete nám rezervovat 4 místa na lince do Frankfurtu. Slyšíte nás, hajzlici? A žádný voloviny. Rozumím. Musíme se spojit s letištěm. Hlavně sebou hněte. Máte na to 2 hodiny. Slyšela jsi, Kočo? Pojedeme spolu na mejdan do Frankfurtu. A jestli budeš zlobit, tak tě prodáme do bordelu. Jinak to na pokoji. Půjdu s váma sám. Pán je hrdina. Měli bychom mu dát ještě krapet po hubě, aby se mu v hlavě neoněli si čárny. Nech toho! A vy dva poslouchejte. Jsme všichni ve velikým srabu. Můžou po nás střílet. Ale potom bychom my museli střílet taky. A nerad bych vás pokropil. Až půjdete s náma, tak žádný pitomosti. Jděte pomalu a snažte se nezakopnout, protože při každém hnutí budeme střílet. Tak ti řeknu, člověče, nechtěl bych být v jejich kůži. Rukojmí. Jestli to dobře dopadne, tak to nebude špatná reklama. Pro Petru rozhodně, ale ten blbec si to nezaslouží. No měli jste ho vypnout a ne si tahat půl tu holky. Nech toho. Ty jsi ale hnusnej. Vždyť jim jde o život. Pane,
vaše podmínky splníme. Auto je připraveno. Opakuji, auto je připraveno a pravidelné lince na Frankfurt jsou rezervována 4 místa. Jak jsme si řekli, musíme spolu držet, protože nám všem teďka jde o krk. Jasný? Jasný? Jasný. Beru si tebe, koťo. A koukej se katlatinu. Stávej! Hasněte! Tak jdeme. Hergot, kde jsou? Odhoďte zbraň a vzdejte se! Co se stalo? Co je s nima? Což veš, co by bylo? Otevřete, sakra, tam mám lidi! Co je jí? Já nevím.
Volal jsem na ní, ale nechce se ani hnout. Ahoj. Ahoj. Co tu sedíš, je zima? Za chvíli jedeme. Tak ahoj. Romane. Co? Kašlou na tebe. Nic pro ně nejsi. To není pravda, to bylo. Tahle noc všecko změnila. Ty jsi snad myslela, že tady zůstanu? Ne. Myslela jsem, že půjdeš sám. Jak sám? Kam? To je právě to. Kam a jak? Dík za ten koncert. Romane! Opona padá do hlediště, teď vstup si žádá. Nic, které přichází, jen to pár lístků rozhází. Světla hasnou, úsměvy mizí, svět se stenčil, jen do dvou vizí. Za prácem víc než hrál, za kulisí kam zašeptal. Mě nikdo provází, když poslední vás odchází. Koncert končí, snad